to je první baví v novém roce a nebaví není, protože od teďka už to bude všechno jenom jako zábavné. No, si budu střílet v té kavárně a najednou technobeat prostě. No pak jsem byla znovu nemocná, takže tady máme další bychlit. Dobrý den. Strašně depresivní, ale strašně dobrý. Baví. A zakončíme to poezií. Jako nesedla jsem si z toho na prdel, čekala jsem, nemusela bych mluvit prostě, že jo? Co prdel? Prdel! No o takových jako závažných témat skočíme rovnou k pornu. Je to česká verze? Jo. Fakt? To je česká verze a je úplně boží. Jo, ale chápeš, prostě můžeš utíct do lesa a nemít ho. K rybníku. Boží. Baví.